Dobrý den, milí pečující a vlastně kdokoliv další se díváte na tohle video. Já vás moc vítám u dalšího Alzheimer Café, respektive u dalšího videa, které pod záštitou Alzheimer Café natáčíme vzhledem k současné situaci. Já jsem moc ráda, že jste zase tady s námi. Je to už vlastně třetí video, které teďka takhle vzniká a já jsem si při sledování těch předchozích uvědomila, že jsem ani jednou vlastně nepředstavila sebe a ani samotný projekt Alzheimer Cafe, který běžně takhle neprobíhá. Tak ještě než představím naše dnešní hosty a vůbec dnešní téma, tak s dovolením tuhle chybu napravím a představím vlastně, co vůbec Alzheimer Cafe je a jak probíhá za běžné standardní situace. Já se jmenuji Aneška Příhodová a těmi večery, které běžně probíhají jednou měsíčně a setkáváme se v centru Seniorína, tak těmi večery většinou provázím. Střídá mě ještě kolegyně Jitka Andresová. A celý ten koncept, nebo vůbec ten projekt Alzheimer Café jsme vlastně před 4 lety přivezli ještě s Šárkou Kovandovou a Jarkou Schwarzbachovou z Holandska, kde vlastně vznikl v roce 97 a za těch vlastně víc než 20 let se tam rozrostl do takové míry, že dnes už je vlastně běžnou součástí jakoby podpory péče o lidi s Alzheimerovou nemocí. Jsou to vlastně setkání pro pečující, pro jejich blízké, pro odborníky, v podstatě pro kohokoliv, kdo má s tím tématem jakoukoliv zkušenost, ať už profesní, nebo že se dostal do nějaké životní situace, kdy potřebuje třeba víc informací. Takže my jsme v Holandsku absolvovali školení a vlastně už 4. rokem teďka pořádáme tato setkání tady, zatím jenom v Praze, i když doufáme, že se třeba časem taky rozšíří i do dalších měst a vlastně tuhle podporu bude moci získat vícero lidí. Pořádáme tahle setkání jednou měsíčně, každé první úterý v měsíci a každé to setkání má jiné téma, aby se vlastně pečující dozvěděli co nejvíce informací o tom, jak to onemocnění probíhá, jak třeba komunikovat s tím svým blízkým nebo s širokou rodinou, jak zažádat o příspěvek na péči, jak vyřídit různé i formality, včetně třeba opatrovnictví, jak se psat dříve vyslovené přání, jak třeba ošetřovat toho člověka, když ho máme v domácí péči, až právě třeba i jak vlastně doprovázet naše blízké v závěru života. Takže ta škála je opravdu široká a vždycky je pozván nějaký host, odborník, který o tom tématu hovoří a kterého se vlastně ti pečující mohou potom na cokoliv zeptat. Jako takovou přidanou hodnotu vidíme i to, že se vlastně pečující setkají mezi sebou a můžou si nasdílet jako svoje vlastní zkušenosti a zdá se nám, že dobře funguje i to, že vlastně člověk vidí, že v tom není sám, že najednou to, co se mu zdá třeba jako absurdní, že se u nich doma děje, tak uvidí, že se děje i jako v jiných rodinách a to nám přijde jako hezká taková přidaná hodnota. Tak to tak obecně. Tím bych vás moc ráda pozvala na jakékoliv další setkání, až se budou probíhat běžně, tak pakliže jste z Prahy nebo z blízkého okolí, nebo vlastně i z dalekého a budete chtít přijet, tak vás moc rádi uvidíme. Určitě budeme na webu nebo na Facebooku to aktualizovat, jestli už se budeme scházet nebo jestli budou ještě videa, takže to vám určitě dáme vědět a případně vás moc rádi uvidíme. A teď už teda k dnešku. Dneska tady moc vítám Hanku Markovou a Katku Čechovou. Obě jsou neuropsycholožky z fakultní nemocnice v Motole. A budeme si dneska povídat o tom, jak vlastně vůbec rozpoznat, že třeba nějaké onemocnění u nás nebo u někoho z našich blízkých začíná, na co si třeba dát právě pozor, kdy už zpozornět a jak vůbec probíhá diagnostika, jak probíhá to vyšetření a co třeba dělat potom. Tak já vás tady moc vítám, moc děkuju, že jste přijali pozvání a navíc už myslím po třetí, i když teda poprvé v téhle virtuální podobě, ale už po třetí jako hosté Alzheimer Café. Vždycky to bylo hrozně milý a velmi přínosný, takže já se těším i dneska na všechny ty informace, co nám sdělíte. A už to asi nebudu dál protahovat, protože mi zdá, že na svoji roli už mluvím hodně dlouho. A jestli se chcete ještě nějak dopředstavit, tak klidně na úvod můžete a pak rovnou můžete navázat vlastně první otázkou, která teda z mé strany je, jak třeba, kdy už je vlastně situace, že bych měla zpozornit buď u sebe nebo u někoho z blízkých. To jsou takové prvotní projevy toho, že třeba něco není v pořádku, co třeba ještě se dá považovat za jako zdravé stárnutí a co už třeba je právě nějaký jako takový příznak, u kterého bychom měli zpozornit.
Dobrý den, tak vás taky vítáme u dnešního dílu Alzheimer Café. Dobrý den i za mě. Těšíme se vlastně na to povídání. Musím souhlasit s Neškou, že za ty minulý díly to vždycky bylo hrozně milý a jsme teda já určitě jsem zvědavá, jaký to bude v takovéhle virtuální, netradiční podobě. Tak jo, my se budeme tak jako předávat slovo. Nemáme to úplně dopředu nějak domluvený, ale věřím, že se budeme nějak doplňovat. Určitě. Já jsem jenom možná chtěla doplnit k tomu, že nás Aneška hezky představila jako neuropsycholožky, tak my se kromě kliniky věnujeme i výzkumu, proto vlastně na některé možná ty otázky máme ještě jiné pohledy, než jenom z praxe, ale i vlastně z nějakých výzkumných závěrů, studií. A právě jedním z těch oblastí, kterým se věnuje hlavně Hanka, jsou subjektivní poruchy paměti, které si myslím, že hodně souvisí s tou první otázkou, co vlastně, jakým způsobem můžeme identifikovat ty první změny, to, co je vlastně už takové jako rizikové, třeba co jsou rizikové stížnosti u staršího člověka a ty, které jsou vlastně běžné pro běžnou populaci, pro běžné přirozené stárnutí. Tak mě napadá, že se na to vlastně můžeme podívat ze dvou pohledů. Jednak je, co může se u sebe ten člověk sám, u kterého se může něco začít dít. A druhá situace může nastat, kdy člověk sám si nic čeho moc nevšímá, ale všímají se toho spíš jeho blízcí. To je takovou asi propojující nití mezi těma dvěma stranama. Bych řekla, že se jedná o nějakou změnu porovnání s tím jako fungováním v průběhu předchozího života. Samozřejmě asi každýho napadne, že v průběhu stárnutí je úplně normální, že člověk začíná trošku víc zapomínat, že už ta paměť nefunguje tak, jako to bylo dřív. To je určitě přirozený, ale vždycky je takový výstražný signál, když to toho člověka začne nějak znepokojovat. Že už to zapomínání je výrazný, že to zasahuje do jeho běžného fungování. To znamená, opakovaně zapomněl dorazit na nějakou schůzku, opakovaně se mu stávalo, že třeba mu volali od lékaře, že nedorazil na nějaký termín. Chtěla bych zdůraznit, že tam je důležitý to opakovaně. Že jednou, nějak zřídka se to může stát každému, zvlášť když je nějak jako hodně zaměstnaný, je toho spoustu. Nicméně, když se z toho začíná stávat takovej zvyk, tak je to určitě jedna z věcí, u kterých bychom měli zpozornit. Znamená nějaká změna oproti dřívějšku a věc, kdy se to začne stávat opakovaně. Tak teďko, než si vysvětila, či pokračovat. Tak tomu ještě doplnila. Vlastně se dají i rozlišit takové ty právě běžné stížnosti člověka během stárnutí a potom nějaké, které jsou rizikové, které mohou opravdu už odrážet tu patologii přímo v mozku, jestli tam něco mění. Tak často slýcháme takové ty stížnosti, kdy člověk říká, no nemůžu si vzpomenout jména herců třeba, no, jakože vidím ho v televizi a teď si nemůžu vzpomenout. A což je jsme zjistili díky nějakým i našim vlastně výzkumům té klinické praxi, že to je stížnost, která je vlastně velmi častá v průběhu přirozeného stárnutí, protože člověk nějak ty abstraktní jména vlastně zapomene mnohem snáž a není to nic, co by nás mělo nějakým způsobem znepokojit výrazně, protože prostě ta paměť nějak jak hůře třeba funguje v tom stáří, tak to je taková častá stížnost. Naopak třeba víme, že velmi citlivou stížností, právě už nějaké ty patofyziologické změny je, když člověk má problémy s orientací. Když má člověk problémy s prostorovou orientací a začíná třeba říkat, no, stalo se mi, že jsem třeba šel do obchodu a teď jsem nemohl úplně najít to, co běžně kupuji, trošku jsem tam bloudil, trošku jsem tam něco hledal, nebo jsem nastoupil do tramvaje na druhou stranu a stalo se mi to právě, jak říkala Hanka, třeba už víckrát za poslední dobu a to třeba člověka už výrazně znepokojí, tak to už je stížnost, která může, neříkám, že určitě vždycky, ale může uznačit nějaké změny, které jsou specifické pro oblast, která je postižena včasných stádií Alzheimerovy nemoci. Také to, co je důležité vedle teda to, že se musí opakovat, je třeba, že se ptáme těch lidí ve srovnání s jejich vrstevníky. Jakým způsobem třeba vidí
tu změnu kognici paměti třeba ve srovnání s jejich vrstevníky. Jestli je to srovnatelné, nebo jestli subjektivně mají pocit, že je to jako výraznější, horší, než je to u těch jejich vrstevníků. Oni často, samozřejmě, když si stěžují a říkají těm svým kamarádům, že mají potíže s pamětí, tak si jim tak mávnou rukou a řeknou, ale prosím tě, já taky zapomínám. Ale přesto víme, že ten subjektivní pocit, to, že se něco špatného děje, je jako dost důležitý a je to možná taky jako důvod, proč ten na to vyšetření přijít. A pak teda ještě, nebo chceš doplnit? Tak mě ještě napadá, že to, co je možná, nebo ne, možná, ale to, co je fajn sledovat, je, jestli se to nějak v čase ještě mění. Protože když se něco objeví jednou, dvakrát, tak může se to stát, nicméně, když se to začíná dít opakovaně a navíc ještě se k tomu přidávají další věci, máme pocit, že ty tíže se nějakým způsobem v čase zhoršují, tak to je další výstražný signál, u kterého bychom určitě měli pozornit. Potom jsme řekli ještě k tomu okolí. Vlastně. To, co, s čím se jako taky setkáváme, třeba když mluvíme pak s rodinama, tak se ptáme na to, jestli třeba si jejich blízký pamatuje, o čem se spolu bavili včera, předevčírem, jestli si pamatuje, co dělali a tak. A někdy se jako potkáváme s takovou jako tendencí trošku to tak jako bagatelizovat, že přece no, to já si taky nepamatuju, co jsem měl k obědu a tak. Nicméně víme, že když fakt si člověk nepamatuje, co bylo včera, co měl k obědu, tak je to věc, která už taky většinou svědčí o nějakým, taky už je byl jako riziková a taky bychom měli zpozornit. Není to úplně běžná věc, protože když člověk chce, tak většinou si na to vzpomene. Ale na druhou stranu, jenom doplnila, to je zase takový příklad z praxe, je, že když se třeba stává, že třeba naši blízcí, ať už prarodiče, třeba bydlí sami, že jsou vyloženě už jako sám babička, dědeček, bydlí a my k ním chodíme na návštěvu a můžeme se jich ptát vlastně takovéto obecné otázky, co měli k obědu, co dělali, tak oni vlastně i třeba během těch počínajících stádí toho deficitu mohou si ty informace domýšlet. Tomu se říká, že konfabulují, není to, že by lhali, je to prostě, že doplňují nějakou prázdnou díru, kterou si třeba nepamatuje nějak přirozeně, vlastně je to uklidňuje, tak ona můžou vyprávět příběh, jak byly na návštěvě a co si uvařili, ale v podstatě nic z toho nebude pravda. Tak je docela jako důležité, když člověk takhle chodí na návštěvu třeba k těm svým blízkým klást otázky, které může trošku ověřit a trošku tak, nechci říkat testovat určitě ne, ale trošku tak jako zkoušet, jestli ten blízký je dobře orientován, jestli tak jako takové ty informace třeba na co se koukal v televizi, co se dočet teď zrovna třeba v novinách, aby vlastně člověk věděl, jestli opravdu tam třeba už nezačíná nějaký deficit, protože to jsou většinou takový pacienti, kteří se k nám dostanou pak velmi pozdě, až ve chvíli, kdy se stane nějaký už větší průšvih, že třeba ten člověk zabloudí někde, přivede ho policie a pak oni sem přijdou, že babička má nějaký počínající poruchu a my zjistíme, že už je ve stádiu jako na hraně vlastně soběstačnosti, tak to je důležité. Mě ještě napadá, že my pořád mluvíme hodně o potížích s pamětí. Určitě to má svůj význam a to i věc, která je jako už takový jako notoricky známá, že u Alzheimerovy nemoci to, co první, u ty klasické varianty, to, co první odchází, je paměť a je to paměť na ty velmi nedávné události, zatímco ta paměť dlouhodobá, co bylo před mnoha, mnoha lety, ta zůstává dlouho ušetřená. Nicméně asi by nemělo zapadnout ani to, že nemusí vždycky to začínat jenom pamětí, ale můžou se tam objevovat i jako věci jiný, které můžou být na úrovni jako změn v chování nebo i změn v náladě. Super, děkuji za tohle doplnění, protože to vlastně byla moje další otázka, na co ještě kromě paměti se třeba zaměřit, když bych měla podezření u někoho z blízkých, že se třeba něco děje, tak co ještě třeba pokrýt, jaké oblasti je, na co se právě podívat. Tak to možná přeskočeno, kdyby vás ještě něco napadlo, tak to klidně ještě doplňte. Já tady pak mám vlastně, když už třeba se mi teda zdá, že je něco v nepořádku, tak ještě třeba, než se někam objednám, tak spousta z nás začne jako projíždět internet, Google a tak, kde je spousta, jako, co si můžou doma otestovat. Tak jestli byste nám řekli, jaký na to máte názor, jestli třeba je nějaký jako samo domo vyšetření, který byste na začátku doporučili, nebo naopak vůbec ne, a jestli rovnou jít jako za odborníkem a jak se koukáte tady na to?
Já bych to jenom doplnila ještě k tomu minulému, protože tam, co jsme neřekli, ještě důležitou věc, to, čím může to onemocnění začínat, ty různé, to je skupina neurodegenerací, neurodegenerativních onemocnění, který, jak říkala Hanka, že u té typické Alzheimerovy nemoci začínají poruchou paměti, ale pak jsou různé jiné varianty a různé jiné onemocnění a kromě teda toho, že může přesně začínat nějaká změna chování, změna nálady, tak důležité je taky, co jsme neřekli, je řeč. Někdy může vlastně to neurodegenerativní onemocnění se projevovat úplně primárně tím, že člověk začíná mít potíže s řečí. A to, ať už třeba si nevybavuje slova, že třeba mluví a najednou mu prostě nejde se vzpomenout na správné výrazy, musí to nějakým způsobem opisovat, nebo může mít i problém s porozuměním, nebo naopak se třeba stává, že on mluví sice plynule, ale užívá úplně nepřiléhavá slova, zaměňuje slova, že třeba má ty přeřeky častější, tak i to může být vlastně první příznak nějakého závažného onemocnění, že opravdu to není jenom paměť. Tak to jsem teda chtěla dodat. No a když se teda přijím další otázce stran toho testování, tak to je taková velmi ožehavá otázka. I vlastně teď je hodně těch, se, že všude teď v sítě lékárnách jsou nějaké screeningové testy, které tam někdo administruje a na základě toho třeba toho pacienta nebo toho člověka mu doporučí nějaké jako větší vyšetření. A to je to trošku asi jako jiná otázka. Ale mě tam možná napadá odlišit to, co máme v současné době, jaký jsou v současné době možnosti a to, co nás možná čeká v budoucnu. Tam se to možná bude ubírat i stran toho domácího v uvozovkách testování. Nicméně to bychom řekli možná až potom. V současné době, tak jak i se o tom bavíme, tak nejsme úplně zastánci toho, aby se lidi snažili doma se testovat. Je to z vícero důvodů. Je to z toho důvodu, že to vyšetření, které se dělá, testování paměti a dalších kognitivních funkcí, má svoje pravidla. Než vůbec se dostaneme k tomu, že máme nějaké testy, za kterými je nějaký výzkum a musíme nějak jako zinterpretovat, co se vlastně v tom, jakýho výkonu ten člověk dosáhnul je, že se to taky děje za nějaký situace. To znamená za situace, kdy rodina nebo ten člověk sám přichází za někým cizím, který mu dává nějaké testy a předtím si s ním ještě povídá. Je to situace, že to je cizí člověk, tím pádem tam ten pečující, teď doufám, že se do toho nezamotám, se nedostane do takové situace, že by přiváděl toho svého blízkého do nějaké jako nepříjemné situace a spíš by ten jako blízký člověk se tomu tak jako vyhýbal, nebo by to naopak schválně jako nějak blokoval, že z žádných okolností i tomu rozumím, z jakého důvodu. Tohle to vlastně u toho vyšetření s nějakým jako člověkem, s tím odborníkem odpadá. Že to je jasně daná situace, kdy víme, proč tam jsme, víme, jak to probíhá a podle toho vlastně postupujeme. To znamená, zatímco ten blízký potom tam může bojovat s tím, že vlastně proč ten sám člověk by to měl dělat a tak. To je vlastně první věc. Druhá věc je, že na internetu koluje strašná spousta jako věcí, u kterých často ani nevíme, kde se tam vzali. A vůbec nevíme, co mají měřit, nevíme, jestli vůbec měří to, co mají měřit, a už vůbec nevíme, jestli, nebo to, co je normální výkon. To znamená, pokud chceme dostat nějaký, tomu říkáme platný výsledek, tak potřebujeme vědět, že test, který používáme, skutečně měří to, co my chceme, aby měřil. A taky musíme vědět, jaký normální výkon v tom testu je, a nebo naopak, co už může značit, že tam je nějaká potíž. Protože i tohleto se s věkem a se vzděláním může měnit. To znamená, každý test, který my tady máme k dispozici, tak je za ním jako poměrně dlouhá cesta výzkumu, abychom ho mohli použít. Tak, jestli tě ještě něco, Kačí, napadá, co jsem spolkla? No, asi ne, asi spíš možná bych se posunula k tomu, co možná bude ta budoucnost. Co bude ta budoucnost? Ano.
budoucnost. Ano. Protože v současnosti se vyvíjí různé aplikace, samozřejmě někteří pacienti nebo někteří lidé už to znají, že jsou třeba nějaké natrénování paměti, některé se tváří, že třeba jsou trošku na něco jiného, ale pořád poskytují nějaká data, kde vidíme třeba nějaký standardní výkon, a který se může v čase měnit. A to znamená, že v podstatě my můžeme sledovat nějakou dlouhou dobu, jak ta člověk dělá nějaké hry nebo jakým způsobem nějaké testy paměti, třeba na nějakém mobilním zařízení, tabletu, a má nějaký standardní výkon. A protože ten člověk třeba většinou to nějakým principu právě hry, aby ho to bavilo a dlouhou dobu třeba si bude teda tu hru hrát, tak ve chvíli, kdy se tam začnou docházet, nebo kdy tam bude docházet nějakým změnám, to znamená, že najednou ten výkon bude mírně klesat, tak přesně to, co by v budoucnu mohlo nastat, je, že to je nějaký moment, kdy bude ten člověk upozorněn, že je třeba čas dojít si k tomu lékaři. Nebo se předpokládá, že třeba i bude vyloženě už taková jako cílená aplikace, že člověk bude mít ten tablet, bude to vyloženě žádná ani jako skrytá hra, ale bude to jasně daný prostě vyšetření, a že třeba každých 6 měsíců si člověk vezme nějaké to vyšetření a udělá tam nějaké testy a vlastně takhle zase nějakou dobu je bude dělat, a ve chvíli, kdy se tam projeví třeba nějaká změna, tak zase to bude indikace k tomu jít k lékaři nebo k neuropsychologovi, aby se to prošetřilo více. Jo. No. To mě napadá, že to bude mít určitě svůj velký význam, až bude k dispozici nějaký lék, který skutečně tady to onemocnění bude nějak schopen vyléčit. A v takovou chvíli určitě má význam nějaký jako širší screening, i třeba populační, a samozřejmě ty kapacity, které v současné době jsou k dispozici ambulancí, lékařů i neuropsychologů, jsou omezený, a tahle jako cesta technologická by tohleto jako velmi usnadnila, protože by vlastně byli pozvaní jenom ti lidé, u kterých skutečně je zvýšený riziko, že se tam může něco dít. Potom by proběhlo to standardní jako vyšetřovací diagnostický kolečko. Co mi ale přijde zajímavé, že vlastně umělá inteligence v současné době umí vlastně sledovat i naše chování na mobilu, třeba na těch smartfonech. A tím, že my už s nimi vyrůstáme, tak si opravdu myslím, že i vlastně ani nebude, a to už jsou nějaké jako předběžné výsledky, že není ani potřeba tak jako dělat vlastně nějaký specifický test, ale že už jenom na základě zpracovávání těch dat, jak se chováme vlastně na tom počítači nebo tom na telefonu, tak už to může být nějaké ta změna v tom chování, že třeba častěji budeme, nevím, otevírat ty samé zprávy, nebo ty samé poličky. Na to jsem viděla studii, že sledovali nějakou jako kuchyni, do které byly zařazeny elektronické zařízení, které sledovaly chování člověka v jedné kuchyni, a na základě vzorce, který se měnil, vyhodnocovali jeho kognitivní výkonnost a riziko, že se rozvine kognitivní porucha. To jsem teda sama zvědavá, co nám budoucnost přinese, protože technologie určitě asi roli hrát budou. Jestli se teďka můžeme jenom vrátit k tomu, jak je to teď ještě teda, když se teda vrátím úplně zpátky, že teda mám podezření, že někdo z blízkých má třeba nějaké příznaky, blbě mluví nebo si nemůže právě vzpomenout na věci a opakuje se to. Tak jaký byste teda doporučili postup v dnešní době, kdy zatím třeba tohle, co jste zmiňovali, ještě úplně nefunguje a domácí testy jsou, jak jste říkali, neúplně spolehlivé, tak vlastně když člověk je úplně na začátku, nezná vlastně tu škálu třeba lékařů nebo vůbec se v tom ještě neumí pohybovat, tak co byste doporučili jako takový nejlepší postup? Chceš začít nebo mám? Tak je víc možností, jak v tuhletu chvíli postupovat. Asi by mělo zaznít, že jsou 3 lékařské odbornosti, doufám, potažmo 4, který v tuhletu chvíli hrajou v tom jako diagnostickém procesu roli. Určitě by měli zaznít praktici, jako praktický lékaři, na který se člověk může obrátit. Potom jsou tam specializace, a to je, já to vezmu od, člověk může dorazit k psychiatrovi, může dorazit k geriatrovi, a ta jako specializace, odbornost, se kterými my spolupracujeme nejvíc, je kognitivní neurolog. To znamená, to je neurolog, který se specializuje vyloženě na problematiku Alzheimerovy nemoci a dalších onemocnění, které mohou vést k syndromu demence.
To znamená, to, co se osvědčuje, je nejdříve kontaktovat lékaře, se kterým člověk probere, co se vlastně děje. Ten lékař udělá základní vyšetření. Základní vyšetření a na základě toho, jak zhodnotí tu situaci, indikuje vyšetření další. Mezi nimi je právě neuropsychologické vyšetření nebo nějaký stručnější vyšetření kognitivních funkcí nebo poznávacích funkcí. Indikuje se tam zobrazení mozku. Určitě člověk by měl mít alespoň jedno zobrazení mozku, jedno, jestli to je CT nebo magnetická rezonance, nicméně, aby se vyloučily nějaké příčiny, které jsou, který je nutný řešit, nebo je možný i řešit nějakou jinou cestou, a pak je tam laboratorní vyšetření. No, to, co je ale podle mě důležité, je, že ten první kontakt je ideální opravdu buď teda s tím praktikem, kterého třeba, který zná toho pacienta, a nebo nějaký i obvodní neurolog, který dokáže dobře zhodnotit tu situaci a třeba i indikovat CTčko a podívat se teda na ten mozek, jestli tam dochází nějakým patologickým změnám, třeba velmi hrubým. Ale ten pak právě většinou, tak se k nám nejčastěji pacienti dostávají, právě indikuje to specializované vyšetření, které právě už jsou na tom levelu toho kognitivního neurologa nebo kognitivního psychiatra. To jsou vlastně všichni odborníci, kteří se věnují kognitivním poruchám, takže o tom vědí mnohem jako více než člověk, který se tomu nevěnuje, tak to je důležité. A ten právě potom už indikuje ty další speciální vyšetření, které teda Hanka zmínila, včetně toho, že my třeba tady děláme u nás je to kolečko, takže k nám přijde pacient, jde první tomu kognitivnímu neurologovi, ten zase pacienta vyšetří a na základě toho vyšetření, pokud má podezření, že tam je nějaký deficit při neurodegenerativním onemocnění, tak indikuje to další specializovaná vyšetření, kde my máme kromě klasické neuropsychologie jako experimentální neuropsychologie, právě včetně vyšetření té prostorové orientace, což je specifikum motola, potom tu magnetickou rezonanci, ale máme i nějaké třeba děláme genetické testy, jestli tam je třeba nějaké můžové genetické podmínění té choroby. Potom děláme i vyšetření takzvaných biomarkerů, to jsou jako biologické značky toho onemocnění, takže někteří pacienti postupují lumbální funkci, odběr mozkomyšního moku, ze kterých vlastně potom my děláme vyšetření nějakých specifických proteinů, které svědčí pro to onemocnění nebo ne, nebo případně pro jiné onemocnění, to se neindikuje u všech, to je takové ve chvíli, kdy to má opravdu svůj smysl. A potom i vlastně z krve se koukáme zase na nějaké markery, které můžou značit i třeba jiná onemocnění, anebo i potvrdit nebo vyvrátit tu Alzheimerovou nebo případně jinou nemoc. To, co mě napadá, je, že to, co je specifický nebo většinou pro kognitivní poradny, že tam probíhá i nějaká výzkumná část. My jsme to zmiňovali na začátku, že některá ta vyšetření tady u nás, co probíhají, tak jsou spíše výzkumná, výzkumně zaměřená, a ta velmi specializovaná vyšetření, o kterých Katka mluvila, tak asi by mělo zaznít, že ne vždycky skutečně je nutné podstupovat, ale určitá část je taky výzkumná, ale zároveň mají svůj význam, bychom řekli, co to je ten význam, je, když se jedná o nějaký průběh, který je velmi atypický, který jako nesedí do těch klasických forem, které známe, a nestačí tam jenom ta základní vyšetření, nebo pokud se jedná o pacienty mladé, kterých je to nějaký atypický průběh, nabízí se tam ještě jako celá jiná škála možností, proč by se ty kognitivní obtíže mohly dít. A to, proč se to vlastně děje, je, že to, že se začnou dít poruchy paměti, tak sice nás napadne ve vyšším věku Alzheimerova nemoc, nicméně těch příčin, proč se to může dít, je celá řada, a proto je potřeba udělat celou sérii těch vyšetření. Super, děkuju. Ještě mohli byste prosím nastínit, co se vlastně děje při tom prvním vyšetření, aspoň zhruba, když teda půjdu k tomu praktikovi, tak aby měli pečující představu, co vlastně takovéhle vyšetření znamená, a mohli to třeba nějak nastínit tomu svému blízkému? My vlastně nevím, jak to praktika v podstatě probíhá. Každého asi trochu jinak. Asi to ale každý praktik bude trošku praktikovat jinak, ale my víme, nebo víme to, co se dá očekávat při první návštěvě u lékaře, třeba jak to známe u kolegů našich kognitivních neurologů. A to, co je důležité. A to, co je významné, tak určitě je fajn, když si buď ten člověk sám, který chce přijít a vnímá, že se u něho něco děje, aby se připravil
k jakým změnám dochází, co jsou ty potíže, nebo i ten blízký, který přivede toho pacienta, aby si připravil, o jaké jako obtíže se jedná. Nějak se to dalo. Pak se může připravit na to, že bude s ním lékař procházet takzvanou anamnézu, to znamená osobní historii toho daného člověka, jednak lékařskou, jakými onemocnění si v průběhu života docházel, ale i jako další významné věci z historie toho člověka, kam chodil do práce, co studoval, věci ohledně jako v rodině, jaký tam byly významné choroby, choroby a tak. Tak, co pak ještě dál, tam se dá čekat? No, já myslím, že hrozně důležité je, aby ten člověk tam přicházel právě s tím, aby měl rozmyšleno teda, jakým způsobem ty potíže začaly, kdy začaly a jestli se v čase mění. Protože jako je to něco, co si může člověk rozmyslet trošku dopředu a třeba připravit si nějaké příklady, co se mu právě stalo. Ideálně samozřejmě, když přichází s tím rodinným příslušníkem, pečujícím s někým, nebo když třeba žije sám domácnosti, tak s někým, kdo ho zná a může třeba ty informace potvrdit nebo naopak vyvrátit. Našem, tady teda u neurologa to probíhá tak, že jsou většinou spolu, tyto dva v té místnosti a mluví vlastně vedle sebe. My na neuropsychologii to děláme trochu jinak, že ještě si pak, protože my máme nejdřív toho pacienta samotného, a pak si zveme vlastně tu rodinu zvlášť, přece jenom některé informace nechce třeba ten blízký říct před tím pacientem, tak to si představuju, že třeba i u toho praktika, u toho prvního vyšetření by se taky mohlo třeba stát ideálně, aby tam vlastně nedochází, protože přece jenom někdy člověk nechce říct všechno, co vidí, aby se necítil ten jeho blízký špatně. Má to svůj význam určitě. A protože pak ty informace zase můžou být víc platný. A potom, co by tam mělo se stát, a doufejme, že teda dochází, jsou nějaké takové screeningové testy, to znamená takové orientační testy právě na tu kognici. Dneska už i praktici se můžou vykazovat na pojišťovnu, takže to je taková novinka, že vlastně už to mají i v tom zdravotnickém systému zaplaceno. A ty by měly probíhat nějakým taky standardním způsobem. Jsou nějaké postupy i vlastně doporučení, které i vznikly jako v rámci našeho týmu, co by tam mělo proběhnout. Že to jsou takové základní testíky, aby člověk věděl jako přibližně, v jaké úrovni třeba toho deficitu ten člověk je. A potom samozřejmě už klasické vyšetření, který ten lékař, že díky své specializaci umí, aby vyloučil třeba jiné důvody. Protože ono u těch poruch kognice je takové složitější, přece jenom když má člověk třeba poruchy s motorikou nebo s něčím, co je příčinou třeba jiných skupin neurodegenerací, tak přijde častěji a je to takové jako jasnější, když se ta kognice tak jako trošku hůře testuje, ale my rozhodně doporučujeme potom, když ten první specialista nebo první lékař má opravdu podezření, tak opravdu ho pak poslat tomu specialistovi na tu kognici, který to dokáže jediný opravdu jako velmi dobře zhodnotit. No, takže si myslím, že to je taky jako základní testy. To, co asi by mělo zaznít, že když už je tam ten kognitiv, pořád mluvíme o kognitivním, ale deficit nebo porucha kognitivních funkcí skutečně výrazná, tak je to situace, která je trošičku jiná, než když člověk přichází skutečně včas, protože tam je to daleko složitější se vyjádřit k tomu, jestli skutečně kognitivní deficit už tam je nebo není. K tomu ty krátké takové orientační zkoušky, které má lékař v té svojí ambulanci k dispozici, na který má čas v rámci té první, tak můžou ukázat nějaký jako velmi hraniční nález, který jako dá jenom jako, nebo dá to svou povahu, nebo nemusí ani ukázat nic, přestože ten člověk skutečně ví, že se něco děje, ví, že skutečně zapomíná. A to, že se v tom jako velmi orientační zkoušce nic neobjeví, může být zase daný jenom povahou toho, že to je velmi krátká orientační zkouška. A to, co to odliší, pak je jako daleko detailnější neuropsychologický vyšetření. To znamená, že to by mělo být odlišení, v jakým stádiu ten pacient přichází, a protože to zase odlišní zkoušky dokážou jako jinak odlišit. A potom teda jediná věc, když tam potom jdou pacienti na vyšetření, je to specializovaný a pak jdou třeba v tom kognitivním neurologovi, tak je ideální mít sebou ty zprávy. To se často stává, že lidi nemají.
právě, když bude u psychiatra, psychologa, neurologa, jakékoliv informace, které zase můžou být důležité pro toho lékaře, aby se nějak zorientoval co nejlépe v té situaci. Po případě, pokud teda proběhlo ideálně to zobrazení mozku, aby měli sebou třeba CDčko, dá se poprosit toho lékaře. Oni často lidi jsou takový trošku stydliví, lékaři autorita, ale ty data jsou vaše, takže když budete chtít cokoliv, tak vlastně musíte dostat zprávu, musíte dostat výsledky, musíte dostat CDčko s vaším mozkem. Prostě jsou to naše jako informace a dají se takhle vyžádat. Bude jaký ospíchavý, ale je to důležité pro to vyšetření. Další. Případně, když to nejde na CDčko, tak mezi nemocnicema funguje jako elektronický systém, že to zobrazení mozku jde velmi jako snadným způsobem zaslat, je to během pár minut. Takže na to původní pracoviště zavolat s prosbou, aby se to zaslalo, jako kam ten člověk vlastně přichází. A je to taky úplně je to velmi jednoduchý postup, se kterým není většinou žádný problém, je to během pár minut. Skvělý, to je spousta informací. Mě ještě napadá, spíš se s tím hodně setkáváme právě třeba na setkáních na tom Alzheimer kafe, že se nás lidi ptají, že vlastně ten jejich blízký na to vyšetření jít nechce. Že prostě vlastně si ani nechce připustit, že by se mu něco dělo a tak to tak právě různě maskuje. Tak máte nějakou zkušenost tady s tím a jak to třeba řešit, jak vlastně se třeba domluvit a jak, když to řeknu blbě, toho člověka na to vyšetření dostat? Tohle docela často. Ta problematika, docela častá otázka, to, co bych jenom chtěla určitě říct, protože ne všichni to vidí, tak jedním právě z projevů třeba Alzheimerovy nemoci je takzvaná anosognózie, to znamená, že je taková jako omezení náhledu na tu svoji vlastní nemoc, že to třeba kolikrát ani není jak, jako, že by ten člověk lhal nebo zapíral, ale že je to projev toho onemocnění, že on si vlastně neuvědomuje to, že ty obtíže má. Nebo je to nějaké zase stádium, je tam nějaký vývoj. Ale proto je to obtížné, protože člověk, který si zarputile je přesvědčený o tom, že vlastně žádné obtíže s pamětí nemá a okolí ho na to upozorňuje, tak jednak ho to rozčiluje, obtěžuje ho to a nechápe, proč by měl někam dojít, proč by měl někam k lékaři jít, když mu nic není a všichni z něho dělají blbce. Tak to je samozřejmě těžký a setkáváme se s tím. Já vím, že ty jsi měla takovou jako hezký postup na to, jestli to někam psala. Jakým způsobem? No, to, co by mělo zaznít, že můžeme pracovat pouze v situaci, kdy ten pacient skutečně dorazí a my máme možnost s ním mluvit. To, co asi spíš bychom od toho odradili, tím možná začnu je, říkat tomu blízkému, že jde k nějakému jinému lékaři, než k jakému skutečně dorazí. Protože v takovou chvíli máme zkušenost, že to toho člověka spíš naštve, že by něčemu pomohlo. A cítí se zrazený, už tomu taky se dá porozumět, a o to spíš potom s tím lékařem nechce mluvit, o to spíš nechce jako spolupracovat, když nechce spolupracovat, nemůžeme dělat vyšetření. Nicméně, to, co někdy může pomoct, je ptát se na to, jestli přece jenom není něco, co toho blízkého samotného obtěžuje, trápí. Někdy to může být zhoršená nálada, někdy to může být jako zhoršený spánek. Co jsou zase věci, které můžou i s tou Alzheimerovou nemocí ruku v ruce. To znamená, dá se s tím domluvit na tom, že i tohleto se dá tam nějakým způsobem otevřít a řešit a zkusit ho namotivovat přes nějaký projev, který jeho samotného obtěžuje. Takže to může být jeden z těch způsobů. Druhá věc je, pokud to lze, tak se dá mluvit o tom, že já jako blízký vidím, že se s tím člověkem něco děje, dělá mi to starost a chci, aby ten blízký zůstal v bezpečí. To znamená zkusit ho namotivovat přes moji obavu a moji starost a to někdy může jako skutečně pomoct, že ten člověk si řekne, tak jo, tak já teda půjdu. Nebo... To je pravda, no, že to je takový hezký, že někdy ty pacienti přichází s tím, že jako to iniciovala ta rodina, ale vlastně s tím souhlasí a že přesně chtějí, aby jako ukázal, že nemusí mít tu starost.
Určitě. No, mně přijde, že někdy je takhle, jako tohleto obtížně vyjádřit skutečně to, že já se o tebe bojím, že je daleko jednodušší, pojď a teď půjdeme tady k panu doktorovi, který se na tebe podívá. Přitom, jako když se mluví skrze to, skrze tu starost, tak je to takový jako víc zbližující a může to být srozumitelný. No. Ale je pravda, že bohužel pokud ten člověk opravdu jako významně odmítá, tak dá se možná se dostat třeba aspoň k tomu prvnímu lékaři, třeba k tomu, kterému je jako zvyklý chodit, třeba k tomu praktikovi, kam konec konců se taky dá třeba domluvit, že ho pozve na nějaké vyšetření obecné, aby mu třeba mohl aspoň nasadit nějaké léky, něco nějakým způsobem se snažit mu pomoct v té situaci, ale je třeba obzvláště proto komplexní, dlouhotrvající neuropsychologické vyšetření je naprosto klíčový, aby ten člověk spolupracoval. Pokud je v tom odporu, že nechce, tak je to vyšetření není platné a vůbec nemá smysl ho třeba dělat. Někdy se to i stane, že máme pacienty, kteří přijdou a už jsou v tom odporu a nepodaří se ho zlomit, nebo jak zlomit, ale jako, když se s nima třeba právě bavíme tímhletím způsobem, rodina má starost, tak pojďte, budete to mít za chvíli za sebou, oni budou spokojení a vy taky. A když se to nepodaří prolomit, tak třeba se i domluvíme na tom, že to vyšetření třeba nedokončíme, protože ve chvíli ten člověk nespolupracuje, tak má samozřejmě horší výkony a nereflektuje to tu realitu. Jo. A mě napadá, že vlastně my jsme mluvili o tom hlavně z pohledu toho, kdy už tam nastupuje ta anosognózy, kdy ten člověk ztrácí náhled na to, že se s ním něco děje. Někdy ten odpor ale může pramenit čistě z nějakých úzkostí, že se dozvím něco, co já už vlastně vím. Mám z toho vůbec se dozvědět, že to onemocnění tam začíná a to může způsobovat ten odpor. Což je zase situace trošku jiná. Dá se tam taky jít skrze nějakou tu starost, ale máme zkušenost, že když se jedná o tenhle ten případ, tak pak už většinou právě skrze rozhovor, ať už s lékařem, nebo tady potom při neuropsychologickém vyšetření, spíš se k té spolupráci můžeme nějakým způsobem dostat, že tam jako se pobavíme i o té úzkosti, která je přirozená, patří k tomu a někdy to může vlastně být výstup to, že se vlastně vůbec nic neděje. Že to je spíš o nějakých změnách v náladě, o úzkostech, když je člověk taky citlivější, úzkostnější, citlivě vnímá stárnutí, který tam přichází a nějaký změny a ještě je bombardovaný z médií tím, že ta Alzheimerova nemoc skutečně velký riziko, tak se toho obává, ale přitom to vůbec nemusí být ten případ. Což může být další klíč, co se dá vlastně, jak se dá s tím blízkým o tom mluvit, je mám starost, pojďme se na to podívat, možná se nám uleví, že se o nic nejedná, nebo se jedná o něco, co se dá jako co se dá řešit nějakým způsobem jiným. To znamená, vždycky to nemusí končit tím, že to je Alzheimerova nemoc. To je taky hezký, že zaznělo, si myslím. Když teď zase posunu třeba, když už to vyšetření proběhne, ať už jako v kterýkoliv fázi, tak potom vlastně dostanu nějaké výsledky a když se zeptám úplně jako laicky, tak co se pak děje dál? Co jako s tím vlastně můžu dělat, co to pro mě znamená a co jako to znamená do budoucna? Třeba, jestli byste to mohli jenom tak nastínit, nemusíte zabíhat do detailu, jaký je potom postup nemoci a léky a tak, ale spíš jenom jako co vlastně je teda výsledkem toho vyšetření a co já s tím můžu potom dělat. No, výsledkem toho vyšetření by mělo být teda nějakým způsobem potvrzení nebo vyvrácení toho podezření na to onemocnění s tím, že u nás je to, co je u nás hlavní třeba na naší klinice, je, že toho pacienta, co se děje dále, že ho sledujeme dlouhodobě. To je důležité určitě zmínit. Přece jenom ta nemoc nějakým způsobem probíhá a člověk, jak jsme říkali, že je důležité sledovat, jestli se mění v čase, tak my toho pacienta sledujeme v čase, aby jsme taky viděli, jestli se něco mění. To je z toho dlouhodobého hlediska, určitě ten člověk je sledovaný třeba každoročně nebo každý půl rok, ale hlediska toho závěru jako takového je, že v podstatě pokud se jedná o počínající Alzheimerovu nemoc, nebo je tam velká pravděpodobnost, že se jedná o nějaký deficit v důsledku Alzheimerovy nemoci, tak v těch časnějších stádiích je možnost nasadit léky, které mohou zpomalit ten průběh. To znamená, oni vlastně ty léky mají za cíl prodloužit tu dobu, kdy ten člověk je soběstačný, kdy nestrácí tu soběstačnost, což už mluvíme o syndromu demence. V
podstatě ty léky se můžou nasazovat i v těch pozdějších stádiích, ale tam nemají tak významný efekt, protože ten mozek už je poškozen natolik, že v podstatě už se nedá tolik zasáhnout. Pokud se jedná ještě o úplně časnější stádie, kde máme jenom nějaké podezření nebo že je to nějaké rizikové třeba právě pro ten vývoj dlouhodobý, třeba právě i do toho pozdějšího deficitu, tak se ten člověk jenom sleduje v čase, dávají se mu nějaká režimová opatření, co by měl dodržovat, aby třeba do toho, aby se ten průběh zpomalil. A No, mě napadá z toho, jak poslouchám, či jak to říkáš, tak, že se to dá rozdělit jednak podle toho, v jakém stádiu člověka zastihneme a potom podle toho se odvíjí ty scénáře a potom, že se jedná o nějakou jako cestu farmakologickou, nějakých léků, potom cestu režimových opatření, to znamená zdravý životní styl, a tak. A potom to může být cesta nějaká aktivizační, na to vlastně byla minulý Alzheimer kafe, co jsem koukala, případně nějaká jako někdo jako má hodně chuť ještě tu paměť trénovat a tak, takže jakoby tahle ta cesta. A jedna věc je práce s tím pacientem samotným, druhá věc je práce s rodinou, která určitě je jako důležitou součástí celé té péče a nemělo by se na to zapomínat. To znamená, o pacienta se stará jako celou tu péči, má v gesci lékař, který toho člověka sleduje, do toho, v jakém stádiu ho zastihne, tak chodí na kontroly. Když už je nasazená léčba, tak ty kontroly jsou tam častější. Většinou tak plus minus po 3 měsících, což i vyžaduje pojišťovna, jestli to říkám správně, ten interval. A pak je tam ta rodina, která samozřejmě má spoustu otázek, taky svých potřeb, obav a vlastně to, jak vůbec s tím člověkem samotným být v kontaktu, jak s ním, jak jako doma to tak nějak zvládnout. A tam můžeme určitě vyzdvihnout, že funguje poradna Alzheimer Point, která možná v rámci jako dřívějších Alzheimer Café byla zmiňovaná, nicméně to je poradna, kde ten pečující nebo i pacient sám, ale to bych asi zmínila, že pečující se můžou přijít poradit. Stran toho, jak s tím člověkem mluvit, když je tam nějaký komunikační potíže, poradit se ohledně toho, ale pak i takové jako praktičtější věci ohledně možnosti, jaký jsou možnosti nějaké jako zdravotně sociální podpory, ať už z hlediska nějakých příspěvků nebo i nějakých jako zařízení, když už to onemocnění postoupí jako do těch pozdních stádií. Tak jo, já vám moc děkuju. Mě napadá spousta dalších otázek, ale už teď je to docela dlouhý, tak to necháme třeba zase na někdy příště, nebo když se budete chtít někdo z vás, co se koukáte, ještě doptat a napadne vás určitě spousta dotazů taky, tak se můžete zeptat dole pod videem, v komentářích, nebo se nás můžete zeptat vlastně přes mail, který já bych vám když tak Hanko s Katkou přeposlala, kdyby přišlo něco na mail. A no, jako je to téma, o kterém se dá podle mě mluvit dlouho, i třeba co jste nastínili s tou budoucností. Mě mrzí, že jsem vás vlastně utla, protože to je samozřejmě zajímavý a fascinující, ale tak zase to musíme nějak trochu skondenzovat. Ale úžasný, myslím si, že pro lidi, kteří teďka jsou třeba na počátku, tak zaznělo spousta užitečných věcí. Takže vám moc děkuju. Jestli chcete ještě na závěr něco vzkázat, pozdravit, tak klidně můžete. Tak my taky moc děkujeme za pozvání, které bylo opět velmi příjemné a doufejme teda, že i pro lidi, kteří to sledují, přínosné. Tak já se po to podepisuji. Tak jo. Mějte moc hezky. A jenom bych chtěla ještě říct, že příští měsíc v červenci Alzheimer Café nebude, ani touhle podobou, ani setkáním, protože nikdy v červenci není. Takže vám přejeme hezké léto, doufáme bez roušek, bez obav a různých strachů. A určitě budeme na webu a na Facebooku aktualizovat informace o dalších setkáních a snad už se uvidíme brzy osobně, případně zase takhle a moc se těšíme. Tak se mějte moc hezky.